ani tu bradovat nemůžeme. A ty už jde na druhou stranu. Tak to je jenom jako fakt, jo. Měl kurátor. Ještě do první hodinu. Jo, tak to nejde. Ne, jo. Ne, ne, ne. Počkej, rozřízni to na půlku a uděláme to dva rovnou. Ne. A to jste po steku se ještě nekouřili. Tak jsem to chtěl říct. Ten má plášníka, pičo. Ale nezmokne ti hlava. Tak tomuhle tomu říkám jednou, že? Ty jsi nikdo nekoukal. Otevřeš si mať bradu málo vidět. Zadní hlavu. To rozpálil. Tady? No. Ty jsi nesmrtel. Já bych to. Nám čudá. Vidíš, Majky, to je, když máš úraz hlavy, bo. Tak a? Jo. A úplně deformovaný, ty jo. Chyť ho za ty uši. Držíš se? Vidíte to? Já se držím. Já se držím. Já ještě zkousnu, počkej. No to bylo.